Já bych si tě rád zeptal, co jsi měla dneska k snídani. Mysli s tvarohem, s ořechama, s kokosem, asi dělám takovou dobrutku po ránu. A co si obvykle tak dáváš kavárně? Nejradši čaj. Říkáš, že tvoje oblíbená kavárna? Nemám vyloženě oblíbenou, ráda poznávám nová místa. Ráda maluješ? Moc ráda maluju, ale to něco, co mě obrovsky baví, já mám talent po mamince, ale to něco, co bere spoustu času, takže to něco, co si odkládám na stáří, až třeba nebudu moc tančit. Ráda kreslíš? Ano. Také. Co máš za rozdělenou práci? Takže mám rozdělenou školu, podnikám, takže tam je taky spousta rozdělené práce a k tomu prostě, protože miluju sport, tak tam je taky pořád co zlepšovat. A co máš za rozdělení za projekty ohledně tančení? Spouštím teďkon ten nový tanec, který tančím, Zuk, tak nově se bude učit v Příbrami. Zuk je obrovská improvizace, protože vlastně nejsou předem dopředu dané kroky, partnerka se jenom nechá vést a to je na tom tanci krásný, že stačí znát pár základů, čili naučit se ho může úplně každý a pak se setká na parketě kluk s holkou, který spolu nikdy netančili, vůbec se neznají a vyšvihnou tam ukázky, jak někde profesionální vystoupení, takže to se mi strašně líbí. A proč jsi vlastně začala tančit? Jaká byla ta iniciace? Já už tančím od 9 let, čili to byste se museli zeptat asi mojí maminky, proč mě dala tenkrát na taneční kroužek, ale zřejmě viděla, že to je něco, co by mě mohlo bavit a nespletla se, takže od té doby je tanec moje celoživotní vášeň. Já jsem začala hnedka závodně tancovat, to mi vydrželo až do 18. Jsem teda tancovala latinsko-americké standardní tance na profesionální úrovni. Dneska už jenom učím a tancem se bavím, chodím ráda na party, abych se pořádně zatancovala. O kavárnách naživo mi řekl kamarád, se kterým jsem byla na vodě. A je to člověk, který je neuvěřitelný, jako umí předávat energii, když se pro něco natchne. Čili mě natchnul pro tenhle projekt taky a ráda se ho zúčastním. Jako stejskal. Na co bych se tě měla zeptat? Jestli mě třeba ještě stále baví tančit po tolika letech. Baví tě stále tancovat po tolika letech? Čím dál tím víc. Co považuješ za svůj největší úspěch? Můj životní postoj, který mám po svém dědovi a po své mamce, prostě pozitivismus, být nadšená pro věci a předávat tu radost dál, ať je to formou tance nebo čehokoliv jiného. Kde se vidíš za 10 let? Mým obrovským snem je cestovat po světě, poznávat svět a nechci žít trvale v Čechách, čili za 10 let už doufám se napevno ukotvím ve Španělsku, kde hodlám učit Zuk a dále prostě poznávat zbytek světa a sem do České republiky lítat jenom na léto, když je tady hezky a na Vánoce. Ty balíš kluky v kavárnách? Já to nemám zapotřebí. Jaký jsou takové taktiky, jak může holka zbalit kluka v kavárně? Tam stačí, kolikrát stačí oční kontakt, když proběhne mírný úsměv a je to jasné. Co by na tebe platilo v kavárně? No určitě ne, kdyby mě pozval na kafe. Co představíš, co ukážeš na kavárnách? Tam mám v plánu ukázat vám dva tance, je to salsa a zouk. Salsa ta je hodně známá, takže aby třeba i lidi, co vědí, že se někde konají nějaké salsové party, ale neúčastní se jich, protože neumí ten základní krok, tak tam ukázat základy salzy a pak ten zouk, protože to je tanec, kterému já jsem před rokem úplně propadla, tak třeba se mi podaří to nadšení předat i dalším lidem. Kdy a kde se na to můžeme těšit na kavárnách naživo? Můžete se na mě těšit 1. listopadu v podniku. Kdo se bude ještě vystupovat? Překvapení, ale budu mít celou tanečního partnera, aspoň doufám. Chceš někoho pozdravit do televize? Zdravím celou svou rodinu, protože bez ní bych tady nebyla. Jakom bychom potřebovali pozvánku na kavárnu? Takže, ne, takhle se nezačíná. Lidičky, pokud se nebojíte, rádi se hejbete a chcete si něco nového naučit, určitě doražte, bude to sranda, těším se na vás.